Měl napravou. Hungi tam má místo přesně na 31 minut videa, to je akorát to. Dorazte, Hungi! Hung může, Hung, tak spolu. Vystřel klidně. Barny! Ještě nahoru. Teď dávaj, jo. Kurva, pěkně. Gol! Nevadí, pěkná akce. Škoda u ní. Škoda takhle mu vyskočil, aby mi to zůstalo na zemi. Bylo to. Dobře, dáj, dobře. Vchodu, mluv. Góly. Ej. Pěkně, kvé, pěkně. Ady. Co je? Pojďte rozchodit ty boty. A teď vysel už. Hezky. To jsem neměl zrovna. Pěkná střela, ty vole. To je ono. Dobrý zákrok, ne? Hezký, Hanzi. Na druhou stranu hned. Střed teď, střed. Druhá, pojď. Je prázdná. Zkusí teď. Z něho, zkusí. To je ono, pojď. Sám. To je dobrý náběh. Jo. Zumlej, zusukujem. Heidi. Veďko, já můžu jít, jo, když tak. Šetři se, pojď. Už teď je to, ne? Můžeš točit? Ne. A teď domů? Jo. Zumlej, pojď, kam čo? Kamu já ufám, duch. Jo, ok. Zara. Macha furt. Řekneme si, kdo koho. Pošli ho. To je von. Dobrá, Ungu. Pomalu.
Otoč! Tun vào nhá, vào nhá. Super. Pú, Sam. Pomoci, koukni se na Unga. Dobrá, dobrá. Oh. Přijdeš? OK, nebo jo, OK. Asi má, asi má mnoha, ale. Mě nezajímá, proč je Karola, vypadá to. Matáš! Pojď. Hej, čet modlu. Hungi, hungi, hungi. Parej, torňa, černě. Kore, korej nám zjedbí z něk černě. Zadní! A pojď, pojď, pošli ho! Ještě! Panda, panda! Oh. A pojď, pojď, můžeš! Mám ho! Pojď! Zára! Dobře, Andrej. Jej. Pojď, Dendis. To je ono, je to ono. Super, tu Ana. Tak, máš čas, máš čas, počkej si. Leva, leva! Leva, leva! Leva, leva! Leva, leva!
Pozor na to předskakování. Chtěl. Já mám xem có không quay bản này anh con ra rồi. Chết. Slabší. Pěkná. Běž dát kolo. Dobře sám? Do kolo. Pojď se. Zara. Dobrý klid, jo? Hraj. Hej, nahoru! Vyvolat, jde to dál ještě, tam po Honze. Koukejte se, to jsou hráči, tak to je už neserem na to, jo, neserem na to furt. Ještě na tělo, jo. Jste schovaný, borci. Borci, i když vyhráváme několik, hrajeme furt nějak normálně, jo? Pěkný zákrok. Tornády. Vady Ton. Zdeňku, Hungu, budeš střed? Co, Tonka, Jiňa? Tebe trefil? Jak to ti to přihrával? Jo. Bylo do běhu a jsem dostal. Pomoci, tak pojďte. Ton.
Zakřikni si jej, to ne. Tvůj gol! Řekni mu, ať to nechá. Tam to už pojď, půjdu, vol. Pojď do šance. Jak to bož? Píči. Tam, kva? Zadní, hej! Počkej, v klidu. Už hrajem laxně trošku. Už hrajem laxně, borci. Hej, zadní! Zadní! To nemůže, ty vole. Hej, borci, když vedem, nebuď byl laxní, jo? Pak zase budeme ztrátit 3 golové vedení vždycky. Pojď to hned natěsno. Zadní tyč, hej, zadní. Borci, nejsme na dovolené, hrajeme furt, jo, ale. Otoč se, pryč. Pojď, zadní hlavu. Ty vole, co to bylo, ty vole? Co to dohrájí na vlastní půlku? Co to bylo? Jej chán, když tak. Oj, kva je sudlon. Nikdo mu neřekne. A co to bylo? To je špatné. Já bych jakoby tím středním, tak to přihrál spíš tady k Hungovi na telestraně, než tam na tamte. Už si to potřebuji sklidnit na toku. Rada! Dendis! Tak. Tak za Hung, to za Rejňa, tak. Pomoz si. Dobře. Druhá. Už tam mu to dávej. To už jsem moc do kuchyně, kurva. Hungu, tady jo, Hungu. Budeš mít. To ne, tady. Tady, Mongo, tady. Oni už nechcou hrát. Pojď. Ještě. Druhou, hlídej druhou. Dobře. Kluci, já pojďme zodpovědněji. Sám, pojď, Mongo. Leva. Honzík, budeš poslední? Já jsem to mohl pít. Já vím. Hop. Co? Jo, už chápu. Kdo je může? Tady Honzík. Andrej tam. Hraj. Hned. Ještě přes kvého. Goli. Sam. Hezky, super. To je ono. No to prosím, až se napěl. Pojď, 10 minut do konce, pojď ještě hrát. Hezky, to je ono. Sám. 3-2. Teď. Co? Jo, sorry. Ty píča. Škoda.
Těžký, těžký. To je ono. To prověřte, to prdele. Hrož. Dobře, Andrej, co tam zavíral? 6. 6-0. Už je víc. To už je tak 10 asi. Kolik to je? Tak 10, ne? Skoro. Tak to už. Umezlivý, ale já už. Dobře, Borci, půjde, půjde. Potřebujem skóre, jo, když tak. Nechci je ty. Co? Nechci je ty. Počkej, jak ti dát bolo? Pojď, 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 Anton. Pane, jak ti dát bolo? Nehrám ti už, jste v klidu. Já vím. Pojď, pojď, pojď. Přijde ti, Dave. Mně se nezraň. Chovej, tam gól, on nezačal být. Tak jdu pro sebe. Sám, sám, pojď sám, pojď sám. A jo, ještě, ještě. A zůstaň, Nikolaj, zůstaň. Kdo je za tebou? Pojď nabídka, super, čas, čas, super, čas. Počkej, počkej, počkej. Pojď, nemám už ještě boj, přidáme, přidáme, pojď. A půl čas kolik? Půl hodiny? Jo, jo. Dva po půl, jo? Jo, dvakrát půl. Dobrý, dobrý, dobrý. Pojď, Anton, vem si. Záda. Nestraď, nestraď. Tři, tři, tři. Ještě Hungy. A dej to. No, máš štěstí. Tři Hungy, dobře. Dobré hraje. Тут все вьетнамцы, в одном тыле. Сербской республики, ё. Але добре грають, не хватит. Ходим, ведем, ведем, ведем. Ибрагимович.
Dík. Kolik máme ještě? Ještě 5 minut, borci. Středy? Dobrá, Changu. Sám tady sám, jo, lehce, lehce. Hlídej, koukej, jo. Anton, střel, střel. Zkus, leva. Tak jak tak možno, to prdel, he? To není možné. Vy tam musíte za nás. Pojďte. Do píči. Je to lepší? To ne. Je to lepší? Ha? Dáme balóny u toho kopni. Já skážu pravá v balón. Jako... Mám to, Jahung? Hôm nay may đấy, cái bọn này không thích đá. Một con kiểu như già, 5 người ấy. Lá xì hồ. To budeme mít za pár let. Klidečku, v klidečku. Super.